Dobrý den, dámy a pánové, a já vás vítám u dalšího večeru, kdy je totálně vedro, ano. Máme tady 400 stupňů ve stínu v tom skurveném Zlíně. A natáčíme s Richiem Vartandre. Takovými jsme dobráci. Richi, ahoj. Zdravstvujte. Zdravstvujte, hrajeme za americké tanky, proto teďka promluvil rusky. Nemá to žádnou spojitost, Richi, jsi ready? Já jsem tak ready, jak jen můžu být, ale kecám. Jsi tak ready, že normálně úplně pojď. Hello everybody. No, Arženy, no to jsem si přál takovou mapu do hajzlu. To jsem si úplně nejvíc jsem si přál. Tohle to je testovací jízda, pojďme se na to vysrat, vole. Tady ta mapa je totálně, vole, jak ale... to říct slušně, ty vole. Počkej, je anal slušnej, vole, jako označení slova. Já si myslím, že je to na anus, vole, totální anus, vole. No, to je určitě slušný, anal je určitě slušné, neboli konečník, vylučovací otvor, je to úplně na vylučovací otvor, bych řekl já. Kámo, já jsem úplně marnej, mě je takový vedro hrozný. Ochu, 650 stupňů. Normálně, ochu, já mám jen ruce, ty vole, spocený, jak kdybych je salám, chápeš to? Kámo, normálně, jak když úplně si prostě omastíš tým mastkem, ty vole. Kámo, jak do hajzlu, kámo. To je prostě hrozný. Máš tady 40, já jdu 65, kámo, promiň. Kámo, já jsem měl 40 a narazil jsem do baráku. A já jsem brzdil jsem půl hodiny předem a stejně jako nic, takže fajn. Tady pouští svougy, kámo. Nestřílej po mě, ty debile. Co my s tím uděláme? Vůbec mi, co my s tím uděláme? Jako, podívej se na to, máme debilní mapu, debilní auta, vole, jsme na debilní straně. A ještě co k tomu, my jsme debilní, nebo je debilní počasí. Dneska je úplně debilní počasí, takže myslím si, že to může rovnou za kámo, ty co tam děláš, jestli jezdíš tady nebo to. Žádný strachy, jedem, pojď, šup. Jedem, dobře. Já to jdu zase totálně prodat, jak já to umím. Je sexy, že do tebe střílej, vole, a je taky sexy, že borci, který vyskoumají, vole, šeskový, promiň, kolikátkový máme tanky, trojkový tanky, tak si neuvědomují od začátku bitvy, vole, že vlastně tě nemůžou prostřelit, vole. Jak dělám taky kulometem, smutný. O, bacha ve středu nějaký, vole. Achilles! Ano, je tam Achilles. Jak se můžu... Dostal jsem střelce. A údajně i řidiče, ale... Nevím, ukázal jsem jenom střelec, ale nemůžu jezdit. Je to zvláštní. Nabít střelec kulomečík. Pěkně, pěkně. Už můžu projezdit, tak já ujedu. Ty vole. Klasika. Ne, no, nech mě. Budu muset vrátit na zónu, protože... Sakra, PZK, KPV 3, AUF L, hochu. Nestihl jsem se prostě vrátit. Mě tam, já jsem tam měl nějaký sloupec, no. Já si tam hodím sloupec jumbo. Je blbý, sloupec je hodně blbý, bo. Já tady mám třeba stromy, nevím vůbec nic. Hochu, normálně, tyhle... Fakt. Solný doly tady jedu. Solný doly, těžce, vole. Kámo. Zdravím tě taky, ale ty ve promiň Luky, já tady jenom body píšu, jo, jenom protože prostě mi to hrozně baví ta hra. Já mám vypnutý chat, aby mě to nerušilo. Mě to neruší, já jsem v pohodě. Jo. No jasně, jsem s holkama na kafi, já doufám, že je s holkama, protože jestli není s holkama, tak nevím, co budu dělat. jakože by ti... Asi tady vole... No, povídej. A Boris tam napsal poor team, jo. Poor team? Samozřejmě, jako. Jsme poor team, vole, zapálený tým. Ne, to je poor team. Jo, půr, a co to znamená, prosím tě? Půr, jako něco jako se mu nadává. Prostě špatný, vole, špatný tým. Špatný ale on je půr něco jako, že toto chudý, nebo... Jo takhle, jasný. Doufám, že jsi s holkama. Já, dostal jsem jí do motoru. Ježiš, já jsem se nekoukal, soráč, tyhle. Ale tady leží moje mrtvola na levo, někde mě tam uvidí. Pane Richi, snažte se trošku. Já bych řekl, že trefil třetí válec, ale taky se můžu plet. Třetí válec, boblá ti to jenom na tři? Ne, trefil mě přímo a jsem mrtvý, vole, chápeš? Takže ti to bublá na tři. Ne, nebublá mi to vůbec, vole, ale to je jedno. Bublá ti to na nula válcu? Podepíšem, nejdřív vole v klídku. Dobrý, můžem pokračovat, vzal jsem si hell, teda toho, nevím jak se to jmenuje, jo, Wolverina.
Ano, Hell Wolverina. To je nějaká, ano, no, je nějaká nová modifikace. Modifikace samozřejmě, to má totiž vole speciální věc. Speciální, fakt speciální. Je to totiž rozpůlený tank, navařený na sebe. Ty dvě půlky. Aha. Vypadá to trochu jak kachna, ale řekni si. Kachna? No jasně, to co dělá, kámo. Jo, to je slepice, promiň. Ježišmarja. Kámo, tak tebe jsem tady nečekal. Nemáš za co, já jsem přišel rád, jako v pohodě. No, co to bylo? Kámo, dvě jamba v jedné ulici, tak to nechceš potkat. Kášu, ty se se mnou vůbec nebavíš, vole. Nebavím se, protože tady mám Churchilla, ty vole. Jo, tak celou dobu máš tam Churchilla, já se ti snažím pomoct, jo. Jako časem se to možná povede. Chceš to přejít, tak nebude. To je přejít, tak. Mám tady Chefy, vidím Chefy, vole. Musím sklonit, vole, ten svůj... Ty krásu, takový souboje, tady já ho skoro zvedám, hochu. Kámo, já jsem normálně Chefíčko, vole, trefil. Dívej se na mě, kámo. Já ho tady zvedám o stěnu, hochu. Dívej se, hochu. Jo, tak... Já mám na sobě mám Churchilla. Kdo by to byl řekl? Dívej se na mě. Kámo, jako to, tady tohle to byla pěkná akce. Jak se máš? Máš na sobě Churchilla. No, já vemu body za zónu, protože ty se mi hodí, já jsem totiž takový nebodovej ziskovač. Motor, Sherman. Lukášu, ty se mnou vůbec nebaví. Lukášu. Kájo. Kájo. Obsadil jsme oba. Tady je štuch, jo? Tady je štuch. Kámo, se tak těším, jak budeš mít to jumbo, ty vado. Příteli, ale štuha jsem prostě nepropálil, a víš proč? Protože jsi špatnej, nestřelec si. Dneska to vůbec nejde, to je jako není. Kámo, ale já tam tady tohle to prostě už musím dát. Já nechci jet 150. bitvu jako a... Já jsem v pohodě, klidně mu tam dej. Já se začnu snažit teďko, jo? Mhm. Zepředu je štuch trojka, vidíš ho? Vidím ho, ale neprojedu tady zjebaný strom, převrátím... Kámo, podívej se, co ty idioti dělají, ty. Lukáši, nemůžu ti pomoct, promiň, omlouvám se, ale... Vorec tady do mě štouká, když já měřím. Omlouvuješ se? Já jsem se začal snažit, takže promiň. Smola. OK. Začal jsi se snažit? To je postižený, vole, kámo. Já kámo tryhardím jak svině, já prostě tam něco dneska jako musím tam dát, jo? Protože to je... tryhard, tady ten, vole, úplně. Já si myslím, že je to parádička, já tady za tebou jezdím ve svůj otázek, vole, a něco střílim. Ale... Dva kily, 7 asistů, kámo. Vy jste normálně zloděj. Vy jste normálně, já tady za tebou jezdím a... Ty jsi doprovodný tým, ty jsi takový ten zásobovač munice, vole, víš? Přesně tak, vole, to jsem já. Mám to rád, pojde. Mm-hmm. Pěkně jsem si najel, tak akorát úplně, aby... Jeď pryč. Kámo, jeď pryč. Kde vůbec seš, ty vole? Kámo, uvědomuj si, že z tady tý pozice, já teda nevím, jestli jsi na mojí pozici, stejně jako já, jo. Ale... Já jsem ještě o kousek dál. Oni nás odkotují zleva i zprava. Chápeš to? Jo, vím. Pěkně potvrzený zničení tady na levo. O, tamhle dál se něco koukala. Jo, tam tady len už jste ho vypli, to je dobře. Napravo koukám na ulici PZ 4. Ty vole, to není od nás. PZ 4Gčko je tam, ano. Lidně. Teďka už ho někdo vypl. Jo, pěkně. Ty vám to možná přežiju, jo? Jo. Střelec nabije, Sherman. Když je ti smutno, tak si zatleskej, tlesk. Proč hořím do hajzlu? Ne, tak smutno. Protože mi někdo střílí do motoru, to bude dávat rozum, že? Kámo, nech toho. Ty vole. Já jsem se vůbec nemohl soustředit, hochu. Za to jumbo, ty tady meleš úplně, vole, takový... kobylince, ty vole, nebo jak to říct, prostě.
Normálně, kámo. Myslíš ty koblíčky? Ty jsi úplně šitý. Omluvte dneska Ríšu, on je dneska takový pomalý na tu hlavu. Já nechci, abys mi omlouval, ale prostě jako já se cítím dobře, říkám, víš se, pojď, já jsem dobrý. Dobrý, tak já se snažím. No. Dívej se, ale možná, to. Možná tady tuhle tu bitvu dokonce i vyhrajem. Vidíš to? Lukášu, já se tady letím za německý letadlo a přitom hraju za americký tanky. Co to je? Nazdar, Lukie. Ahoj, rád tě vidím, jak je. Dobrý, pojde. Se dobře, co ty? Dívej, tady ti dám útok, vole, na nepřátelské jednotky, abys věděl, pokud máš střílet. Tady útočíčky. No, samozřejmě, co? Nekresil jsem nic. A proč? No já nevím. Prostě ta hra je proti mi zaujatá, je to 100%. Okay, doženeš mi prosím tě? S čím, se skórem? Ne, se skórem nepotřebuji dohnat, tam bys mi nikdy nedohnal, já jsem dobrý, prosím. Ale spíš jsem potřeboval pomoc jako z rychlostí nějak, tak jako pomoc tady, protože tady driftuju a ono... Já může... mám teďka undergrounda, tady to jsem vám pocit, že ještě ani vám neukázal, protože... Nebo ukázal. Rich, ukazoval jsem jim undergrounda, neukazoval jsem jim undergrounda. Já jsem byl minulou sobotu tak steklej, že... Jo, tak... Říkám, já tady jedu, já mám ruce zmaštěné, jak kdybych jedl salám, ale... Jde mi to jako úplně jedno. Já jsem steklej, protože teď, kámo, mě vypla ze 4 a já jsem se hrozně snažil, hrozně. Já jsem se hrozně snažil, moc jsem se snažil, sakra, proč mě prostě to neudělalo, já jsem... Co, dneska to bude lepší, protože já jdu prostě teď komentovat Lukášov výkon, počkej, jestli ještě, můj výkon, jo. Jo. No a tady ho máme, Lukáš prostě couvá, jo, on když toto byl dopředu, obsadil tu zónu, tak teď to couvá. Nevím vůbec proč, nevím, jestli tam má tanky, protože nevidím, ale couváme, pomalu couváme. Všimne si to jak o závod, fakt že jo, vypadá jak šnek, opancéřovanej vole, 400 tun na moc. Bacha, bouráš tam barák vole, co si vypnul, vypnul si něco nebo? Štuka jsem vypnul, kámo ty to sleduješ, ty se stejnak nedíváš ty vole. Já koukám na tebe, pojď, bacha, před tebou káme výška, bacha, a tam je Dreadhound vzadu, jo, bacha, aby tě nesejmu. Já mu prostě nic neudělám ty vole. Dreadhound další, vidíš, a bomby, já bych couval. Kámo, to by se něco stalo? Jsi živej nebo jak? Jak to, že jsem počkej, to PZ-ko neviděl? Ano, aha, jsem mrtvej. Ale jako byla to dobrá bitvička, já si myslím, že lepší výkon jak 4007 bodů jsem dát nemohl. Jako za 8 asistů, 2 obsazené zóny a nějaké tady tyhle ty věci. Jako říkám, tady vidíte, že prostě ten tým od někde zhruba 5 našich hráčů prostě nehraje, jo. Stejně tak od nich. Tak jako jsem třeba já jsem teď vůbec nehrál. Jako. Ty jsi až 6. hráč, já jsem to řekl schválně proto takhle. Dáme návrat do hangára. Díky, to jsem nevěděl. Pojď. Jak bych jsem chtěl pochválit, tak... Uchrni se! Kurva, už. Já bych si zatleskat za ty 4700, 800 nebo 900 budu, teďko nevím kolik. Pojďme letadelka, ty. V pohodě, uklidí se ty, já jsem v klidu, pojď. Já jsem taky úplně v klidu, pojď, dáme letadelka. Dáme letadla, já jsem ready. Dáme letadelka, jsi ready? Tak jsem ready. Tak výtečně. Jsem ready. Já doufám, že teďka nebudeš tak ukecaný jak teďka. Měl by si přestat s tím cukrem, ty vole, nebo se zabijej za chvíli, ty vole. To by se na tak rychle zvětší, vole, tep, že tě to zabije. Promiň, co jsi říkal, já jsem teďka neposlouchal úplně, já jsem tady to opil kolu zrovna. Luke, halo? Kam uklidni se, vole, já se nemůžu soustředit. A co tohle je za dva body, jako? Co to je za dva body? A, B? Neumíš jíst? A, B a... No, dámy a pánové, takhle to dopadá, když prostě tady panu Richiemu dáte 2 litrovku koli. Nebo pepsiny. To je velká paráda. Já jsem ovšem úplně v klidu, já se snažím vyhrávat ty hry, ale prostě Ríša mi to kazí. To prosím, vole, jak to se mnou bavíš, vole, pojď se mnou do kabinetu. Říkám, že jsi to... do kabinetu. Jsi paní smutná. Ne, já si pozdravím paní naší, smutnou. Z naší školy pozdravíme paní smutnou. Ne, asi, já... Naší paní učitelka z češtiny, která se rozbrečela při výuce. Několikrát. Ano. Jak jsme byli vzor... My jsme byli tak dobří žáci tady s Richiem, že prostě... Paní učitelku z češtiny to vždycky tak dojmulo. Pozemní cíle by to chtělo sundat. Berem pravou zónu, jo? Berem pravou zónu, ale ty slzy jako hrachy, ano. Co? Vůbec, kámo, každý si máme to svoje, vole, držu mu teďka na chvíli. Říkám, že jedeme na pravou zónu, vole, na Bčko. S
střílet na, na ty protiletadlové kulomety, chápeš? Tak se řekni, až budu moc mluvit já, jo? Můžeš teďka mluvit ty. Já nevím, co se děl nejtůž, no to jedno. Kámo, víš, co mi tady tohle z toho hrozně připomíná? Tu dobu, jak jsem byl naboostovaný i... Ne, já to prostě nebudu říkat. Nebudu to říkat, vole. Ale mě to zajímá. Nebudu to prostě, vole, ty jsi úplně debilní, vole. Kouš jak člověk do hajzlu. Já se chovám jako zvířátku takový, no. Čuníček, GMS. Proč mě on vzal, ty vole? Chceš, aby tě střelil dozadu, vole? Šlapnu ti na palec. Jo, to bylo dobrý, to bylo dobrý. No nic, co tady my uděláme? Já mám lose control skoro. Já mám lose control skoro. Taky. HE100 proti nám, jo? Dobře, dobře. HE100 proti nám, kde je? Naproti nám. No tady. Není nějaký moc rychlej, vole. Dal jsem mu kritičák. Dal jsem mu kritičák a netočím na něho, hořím. Prej. Popcorn. Jako popcorn hoříš, když se nechá dlouho mikrovlnce. Thunderbolt. Mně si mulnáš, kámo, aby to nebyla taková nuda, vole. Ne, já jsem v půjde, akorát, Mě opravdu si mul prostě náš, kámo. Já jsem... Člověk se tady snaží hrát hru s tebou. A ty si prostě upad na hlavu. Co na to říct, no. Bohužel, letěli jsme moc chumlu a škrtnul jsem si skřídlem jako u kámoše, tady z toho týmu našeho, modrýho prostě, bubonrýho, jo. A víte, co se stavili, si škrtneš křídlem o křídlo. Úplně to nesedí do té koncepce lítání, jo. No, když škrtneš křídlem o křídlo, tak vznikne oheň, ne? No, dobře. Nebo? Dobře. Nebo jako úplně si narazil křídlem o křídlo? Musíš být specifický, vysvětli nám to, jak to přesně bylo. No, víš co, letěli jsme vedle sebe, mávali jsme si, jako šel jsem mu pozdravit, ale moc to nešlo, tady letí Junkers, nevím, jestli toho vemou, ale já ho vemu teda. Nevemou, protože teda já ho nevemu, protože oni ho vzali, nevím, BF 109, dobře si ho sundal, mám sebe radost, fakt, dobře jsem to naučil, jsem tvůj dobrý učitel. Ano. Mustang P-51. Kašku, proč letíme proti takový jednoduchý... 4 letadla jsem sejmul a potom mě sejme zmrt napřímo. Ne, proč já se nebudu se vztekat. Jednoduchý cíl. Pane Ríšo, uklidněte se, vy jste hrozně akční dneska. Já jsem v pohodě. Jo, já jsem uklidněný, je to všechno v pohodě. Ty jsi jak mucha, jenom tě plesknul pořádně. Cože jsem rád? Jak mucha. Jo, aha, já jsem slyšel jako úhr, vole, kámo. Ano, jako tě... Kámo, dává... úhra, kdyby jsi plesnul, tak ti to vystřelí oko, jo. No, to jo. Úhra, vole. Já mám takový problém, oni mi kradou letadla, takže já se nemůžu předvést jako pořád. Je to můj problém, nebo máš taky tady ten problém? taky mám občas takový problém, ale... Většinou i něco nastřílím. I něco nastřílíš? Já jsem taky nastřílil, dal jsem asistenci. Dokonce 3. Když máš víc asistencí jak já, člověče. Tak to jsem vůbec nečekal, kůže. Tak to jsem rád, Jsi rád? Já jsem taky rád. No jasně. Já jsem rád, že ty jsi rád. Hrajem to na asistence teďko, no, dáme si battle. Ne, nehrajem to na asistence, hrajem to na killy, jak vždycky. BF 109, škoda, byl rychlejší, face to face, oceňuju ho. Jak se jmenuješ? Norman, vole. 1967, kámo, ty jsi starý, vole, jak druhá světová pomalu. Kitty Hawk, BFK 2, docela to šlo. Taky máš radost z toho, když tě někdo sejme, já hroznou, vole, protože vidím to letadlo z boku. Kámo, já mám prostě 100 chutí. Sít hodit smyčku z toho vedra, vole. Proč hodí za bokem, vole, když to teďkon máme něco udělat? Vidíš ty červený blikající tečky na té mapě? Jsou to no, i obdélníčky. Ano, to jsou komáři a proto na ně vemu 500 librový pumy 4. Ty jsi nikdy nezabíjel jako 500 librovýma pumama komáry? Já si ne, myslím... Ne, chceš pokrejt nebo jak to uděláme co? Ne vole, chci, aby si držel hubu vole na chvíli. A taky samozřejmě chci pokrejt. Dobře, tak jo. Ale ne, že mě ty vole rozšlenčuješ. Pravo Thunderbolt, MiG, Thunderbolt, je. I15. Tady. Tu je tam, kde máš pravou ruku.
Napravo to není, vole, úplně, jako není to přesná prava, je to takový půl napravo, jak ne. Takový půl napravo, kámo. Páš se dobře mi teda, já jsem... Mám se velice skvěle, teďka jsem zničil dva. Ale ty vole, já jsem se jim uletat mo, je to možný. Já jsem taky sejmul, já jsem zničil dokonce dvě letadla, vůbec nevím, jak se mi to povedlo, asi zadním kulometem. Ty jsi dobrý. Asi zadní lukomet, tam doma střílí z luku, víš? My nemáme ještě na kulomety. Jsme... Druhý letadlo, Luky, já mám druhý letadlo. Druhý letadlo? No, počkej, jako ty jsi za první, teprve. Ty máš sejmul tři letadla. Dneska jsem v kondici, dámy a pánové. Dneska. Tak, jak jsem si srazil. Rik je, že v kondici, ano. Jsem v kondici, ale jsem sám bohužel na Ačku. Co plyne? Že brzo skončím. Ne, jede ti tam jenom Mustang, Air Cobra, i16, Havk, BF-ko tě teďka sejmulo. Jo, bylo to vtipný, ale ne pro toho, koho zabili. Hezký ty byla, mám na Air Cobru jiný. Hezký. Hezký, je to hezký. No, je to... Kámo, my jsme tady jak normálně na houbách, ty vole, normálně. Houbičky. Jsme, kdybychom si normálně šlehli. Muchomůrky. Muchomůrky, ano. Lukášku, proč tam nejseš se mnou? Proč tam vždycky letíš sám? No, řekni mi to. Protože se střídáme na střídečku, že jo, ty kry dávali zadarmo. No jo, ono je to logický, že jo. Ve dvou to je moc silný, že jo. Ve dvou to je moc, ano, silný. Jo. Kámo, docházíme. Šakravenská práca! Zase mi ustřílí křídelníka. No samozřejmě, dej mi ještě, pojď. To je škoda, vole. No, asi si vemu Lexingtona a půjdu, vole, střílet, nevím. Vem si Lexingtona, aby střílil tracky, vole, nad pláž tam. 500 libovka, 3 250. Zničení letadla až teď? Co se stalo? Oko za oko, aha. Kam, proč to třeba není ucho za ucho, neby to bylo ucho za ucho? Ucho za ucho je to možná v nějakým indiánský národnosti, vole. Tam si kradli ucha, vole. Jako je to pravda, já jsem nevěděl, že... Hovno, africký, ne v americký, vole. Indiánský teda jsem chtěl říct. Zavítáš do historie, ale můžeme se klidně bavit o historii. Můžeme se bavit o historii. Pověz mi něco o historii. Jasně, historie to je všechno, co bylo včera, takže vlastně všechno, co se stalo. Ne, historie je pozdější, vole, ne? Něco? Ne, to je... Teďkom předtím... Já chci nějakou definici toho. Ríšo, pojď, úplně to tam začítuj. Chceš definici nebo definici? No, rozmysl, to je jedno, já chci možná obě dvě ty věci. Definice historie je, že když teď mám vítr 65, tak za chvíli jí budu mít 100. Ano. A neuvidím vůbec nic a to je historie. Jo, takhle. Je to jen chemie. Ty nemůžeš ano, za to tak, jak mi je. Je to jen chemie. Lexington vs. Lexington. No a ještě tam má potom vzádě Mitchella. Pěkně to jede, ještě myslím, dneska vyhraješ. Myslím si, že jo, myslíš, že budu dobrý? Jo, myslím si, že budeš v topíčku. V topíku? Jen se jednou jezdit bez investic? Ten Lexington docela rychle klesá. Nemusíš vůbec žádné investice do toho dát. Nula peněz, dobré kvalité. Nula peněz, dobrá kvalit. Ten Lexington nám letí na cíle na základně, kámo. Co si mám dělat? Já třeba zničím letadlo, jo, jako já jsem dobrý, já to letadlo zničím, ale víš co? On zničí něco, já co vím. Já to vidím. Ty to vidíš? To je smutný, že vidíš kamaráda umírat. V tom hořícím letadle, jak padá dolů a potom se... A co mám dělat, vole, vytáhnout hasičák, vole, teleportovat se k tobě, zhasit ti, vole? A víš, že to bys mohl? Ne? Tak ne. Ach, už se mnou zase baví, protože mám Ne, já tady mám přetížení 18G, vole, borcovi jebla hlava zas. Kámo, já si myslím, že kdyby mu bouchlo jedno oko, že to bude zázrak, že to přežil. A jako vole, když mu bouchne to oko, tak si uvolní ten tlak a měl... Lexington vs. Lexington, zatím prohrávám bych tak ty... Dobré, tak Lexington vs. další tři letadla. Vyber si asi Mustanga. To je 51 Mustang. Pěkně se s ním srazil a byla tam... Mustang. Mustang je dole. Pošta. Žlté auto má. Já myslím, že budeš zpívat dál. Fokáča. Fokáča 109, 190, ano. Jakou z nich? Tu zadní nebo tu přední? Tady je hávný. Já nevím, já to nechám na tobě. Ty tomu rozumíš.
Jo. Ty jsi jenom přes ty letadla. Já nevím, co dělám špatně dneska, nevím. Počkej, jako chceš mi říct, že jedna fokáča mi vypla jeden motor a druhá fokáča mi vypla druhý motor. To není nic oproti tomu, co se stalo. A ta první fokáča mě teďka sestřelila letadlo. Uh-huh. Ano, to bych chci říct. Není dobré, není to dobré. Můžu být na skóre, jak dobrý chci, vole, ale prostě stejná, vole, můžete vidět. Přesně tak, já jsem ti hlavně hrozně pomohl, takže si myslím, že... Kámo, ale víš, ty si z toho děláš teďka prdel. Ty nehraješ vážně, vole, ale představ si, že ty jsi, vole, pátý. Jo? Já jsem se díval, já to nevím. Si představ, jaký labilní debil musíš být, vole, abys byl poslední, vole, třeba. Jaký? Kámo, dívám se tady na Mustanga, tyhle, s pískovou kamufláží a ustřihlou směrovkou. Hovno směrovkou. Klapkama prostě. Kámo, je ti jasné, že tohle video nemá internet? Jo, jasný, já jsem v pohodě, co děláš? Všichni jsme v pohodě, pohoda, jak by to řekl, vole, ten CJ, vole, ten toho, jak mu zablokovali ten kanál. Pohoda. Pohoda, ano. Mike, ty. Pohoda. A on vytáhl klapky, on teda ty podvozek, pohoda. Pohoda, no. Letím, vole, o, letím, vole, 590, pohoda. Já se dívat na tebe teda, budu se tady dívat na to. Mám zatmění, pohoda. Horec mě odkrágloval na jedničku, pohoda. Kámo, myslíš, že to přebíjí, když padnu? Jak to, že to je pohoda, vole, jako pohoda, pohoda, vole. Skoro za letadlo 11, to je krásně vyrovnaný, jedna, chápeš? Pohoda, já ale jdu do hangáru a myslím si, že pro dnešek to můžeme ukončit, protože to bylo pohodový. Celý pohodový den to byl, protože do dnešního dílu už jako se být nevejde. Takže to ukončíme, Lukine. Já jsem rád, pokud si lidi bavili, dívali se na to, protože je to všechno v pohodě, je to pohoda. A řekneš tomu něco nebo bych celou držet dobu, co? Já nechci radši nic říkat, děkujeme vám za sledování a zatím ahoj. Pohoda.